Taky krásky, vítám vás dnešního videa. Je ráno brzo a já točím teda ještě předtím, než jdu do práce, abych vám teda ukázala můj outfit. A na sobě mám teda tohle tričko z H&M, který má takový třičtvrteční rukávy. Na tom mám takovej jako mikinu jako na způsob křiváku. Takhle. To je staka. Potom mám takhle takový úzký džíny, který mají teda takhle vysoký pas. A ty mám teda z pantalonu. Tak, k tomu mám takhle přívěšek od Toma. Prstínky z normálního zlatnictví. Lak mám na nehtech Maybelline Colorama v odstínu 54. A na rtech mám rtěnku od Yves Rocher v odstínu Grand Rouge, myslím. Tak, no a tohle už je teda celý outfit. A doufám, že se vám líbí, je pohodlný a není mi v něm zima úplně ještě. Tak jo, mějte se krásně a zase u dalšího videa. Ahoj!